Aha. Takže já točím velký kulový, protože prostě ani v jedné baterce nemám dost energie na to něco natočit. Takže jdem nabíjet. Takže já vás zdravím u svého nového videa. S čajem, rýmou, kašlem a tak dále. Teď je zásná chvilka, kdy prostě chviličku nesoplím. Můj hlas i vizáž asi omluvíte, protože prostě teď to lítá úplně všude a nevyhlo se to ani mě. A já osledně nejsem typ, co si prodával make-up, aby následně frknul a zasněl make-up celý dole. No, s čím dneska přicházím? Přicházím s nabídkou kvalitního produktu. Oslovila mě opět jedna milá slečna a tentokrát z čínského e-shopu Gearbest. Tady to takhle napíšu možná. Já bych si chtěla totiž strašně nějak jako zlepšit v střihu toho videa a v nějakém jako zpracování. Ale jsem natolik lenošná, že prostě stále se trvám na stejné úrovni. Já se tady otočím, abych vám řekla totiž cenu. Nabídka zněla tak, že mi zašle něco kreativního. A co by to bylo za kreativitu a Vánoce, kdyby to nebyly světýlka? První světýlka jsou LED světýlka, mají délku 10 metrů. Co je na nich zajímavého, že jsou zakončeny takhle tím USB vstupem. A mě na tom přišlo zajímavé to, že buď si to můžete zapojit přímo nějak jako z noťasu, což vám teď předvedu. Tramtrda. Zapojím, jestli se jako trefím. A světýlka krásně svítí. Což ale není jako úplně praktické, protože proč by se to prostě zapojovali do noťasu, že jo? Takže doma určitě každý z vás má spoustu starých nabíječek, nebo prostě konzovku a nabíječky, kterou jako nepoužíváme prostě 24 hodin denně, že jo? Takže si to lze zastrčit do nabíječky a potom strčit světýlka do zástrčky, do elektřiny a tím hned světýlky už si cokoliv, kdekoliv nazdobit. A zdá se mi to hodně praktické z toho hlediska, protože když mám ty světýlka na baterky, a tak nevím jak vy, ale já je strašně často zapomenu vypnout, takže svítí přes noc a potom ty baterky se hrozně rychle samozřejmě vybíjí, ale se to do peněz. Takže cokoliv, co se dá narvat do elektřiny, je bomba a já si většinou od manžela nechám předělat ty baterkové na právě nějakou koncovku do elektřiny. S těma světýlkama určitě míním ještě udělat nějaký tutoriál, co tak určitě doporučuji, tak jako úplně klasicky si někde tady obtáhnout nějaké okno, větev, anebo co teď hodně frčí, si to narvat do těch lahví. Tady u tohle v úzovkách problém je ten, že tam nemůžete strčit tu koncovku s tou baterkou, ale prostě někam si to zamaskujete a vyvedete ven. Co je taky fajn, tak to už jsem asi říkala, omotat si nějaké větve. Případně je to teď hezké, když si uděláte věnec, tak do toho věnce to dát. Tohle je celkem klasická věc. Musím se napít. Protože mluvení nosem se zaspanýma dutinama je prostě náročný. A teď bych vám chtěla ukázat jednu věc, která stojí, abych vám to ukázala, $10.98. Já vám samozřejmě odkazy dám dolů do infoboxu. A je to, já to tady trošku rozeberu, abych vám to ukázala, rozebrané. Je to tahle, ta roztomilost. A když vám ukážu ty jednotlivé světýlka, tak jsou fakt jako roztomilí. Jsou to takové malé žárovčičky. A co je na nich hodně zajímavého, takže slouží pro venkovní užití. Myslím si, že tenhle typ světýlek je nejen vánoční, ale že to bude například super i na pergolu v létě, nebo jako zkrátka dekorace na zahradě i v létě pro takové ty letní grilovačky. A já jsem prostě zastánce, že světýlek není nikdy dost a rozhodně pro mě nepatří jenom k Vánocům. Skvělá věc. Pokusila jsem se vám to teď nasvítit, že jo, protože teď je tma a mám to pořád doma. Je to na solární panel. Dostanete k tomu takovýhle držáček, který spojíte. Tady ho takhle dáte do toho. Takže, moment, mě to bude chvilku trvat, než se v tom zorientuju. Takže máte takový jakoby zapichovací světelný panel někde do zahrady. Skvělé na tom je, že tahle ta věc je otáčitelná, otáčecí. Takže vy ji můžete nastavit podle toho, kde teda bude nejvíc svítit. A samozřejmě nasvítit. Další
věc, která mě na tom zaujala, že samozřejmě to nemusí svítit celý den, kdy to prostě nasvěcujete, takže je to ovladatelné čudlíkem on-off. Já nevím, jestli teďka jako uvidíte. Já jsem si to... já vám to asi ukážu takhle, jestli to bude fungovat. Jako. Říkám vám, nemám to nasvícené. Já mám do toho teď svítí mobilem, jo, takže to teďka rychle ten panel nasvěcují doma. Ale jedna věc je, že se zapíná on-off. A potom je tam další skvělý čudlík, který já teda až tak nevyužiju, ale někoho by mohl zaujmout. Právě ten mod toho rozsvěcování, blikání, celého svícení, přicházení a tak dále. To je věc, kterou třeba já nevyužívám, jakoby nemám moc ráda ty různé funkce, ale někdo to ocení může. Třeba já, jako co bych ještě, blikání určitě ne, ale co bych jako přežila, tak je takové to hodně pomalé rozsvěcování a ano, tak tohle taky určitě ne. A prostě já jsem takový klasik, taková konzervička. Nicméně, tohle se mi zdá jako skvělý nápad, skvělá věc pro vaše zahrady. A je to zase taková ekonomická věc ve smyslu toho, že tohle teda nežere ani elektřinu, ale funguje to právě na ten solární panel, což se mně zdá naprosto úžasný. A je pravda, že úplně nemám ozkoušeno, jak moc je to schopné se nasvítit, já tady musím vypnout si tu svítilnu. Nevím, jak moc schopné se to nasvítit takhle v zimě, když nesvítí slunko, ale to je otázka na nějakého chlapa asi. Můžu to případně vyzkoušet venku, každopádně na léto se to určitě nasvítí do zásoby, jak říkám, v zimě. Asi to nějak musí fungovat, ale pro nás holky, tohle je velká otázka, takže na to nedovedu zodpovědět. Takže já si to rozhodně venku umístím i v létě. Já děkuju společnosti Gearbest, dole máte odkazy, mrkněte, tohle se mi zdá prostě jako strašně zajímavý tip a já se budu těšit u dalšího videa a už je mám namyšlený, který bude další. Ahoj!